Ahoj, moc vás zdravím u dnešního videa. Rád bych vám dneska představil vertikální štípačku LV80 od firmy Woodstar. Takže zkusíme si teďka štípnout takový špalek. Ten je hodně prorostlý sukama. Pak si zkusíme taky samozřejmě štípnout normální. Je teda vysoký nějakých 40 cm. Nahoře má průměr 20. Stůl jsme si dali do nejvyšší polohy. Jo. Nezapomeneme ho i tady dole prostě zajistit, aby nám nevypadnul. Další polohy pro tu štípací lavici nebo ten stůl necháme pro delší špalky. Ty ale teď bohužel nemám k dispozici. Takže a to nikdy nechytnu. Takže ukázali jsme si, jak ta štípačka dokáže být dobrý pomocník. Je to celkem nebezpečné, když někdo štípe vlastně normálně klínama, můžou odletávat takový ty železné hrany, ne? U toho, když se si děláš prdel, tyho.